Ahoj relívre, prosím o schválení kešky ponorka. Nyní se nacházíme u přístavu v Hodoníně. Tohle je řeka Morava, tady je přístavní molo, tam opodál je druhý přístav nebo další molo s hospodou a tady je po hrázi vede cyklostezka. Keška je multina, první souřadnice je zde. Tady na kraji je hadička s ventilkem a s výpustí, která se ucpe palcem. Takže kačer dojde s pumpičkou na kolo, ucpe odpust a napumpuje. A zde u těch bojek, které vyznačují, že pod hladinou je nějaká překážka, aby tady náhodou nějaká loď nenajela a nerozbila se, tak zde se vynoří ponorka. Ukáží následovně. Tak, zde se nám vynořila ponorka, která má, tady držím ventilek, je to vlastně trubka, ve které je duše z kola a přes hadičku se v ní nafukuje komora. Na ponorce je číslo 37, které nám určuje. A ponorka už se nám potápí pomalu. Odpustím a klesne ke dnu. Takže 37 je číslo, které potřebujeme pro výpočet finálky. Tak, tam je místo, kde je vlastně umístěná ponorka. Nyní jsme na zmiňované cyklostezce. Tady je Morava a na téhleté straně hráze je ukrytá finálka, konkrétně tam u toho stromu. Tak, tady jsme u toho stromu a tady je periskop trčící ze země, ve kterém je ukrytá finálka. Je to na řetízku, aby se součást nestratila a uvnitř šáhneme a vytáhneme finální krabku. Tak. Složíme zpět. Tak. Je to tady za tím porostem, takže z hráze to není moc vidět, obzvláště když to zaroste listím. Tak, doufám, že se keška bude líbit a získá hodně favorite points. Ahoj, furáci.